Dobrý den, přátelé, z Království papoušků v Praze vás zdraví Pavel Klika. Právě tady sušíme papoušky po koupání, po sprchování. Jak vidíte, papoušci právě sedí na bydle a suší se, protože měli sprchu, tak teďka odpočívají a suší si brka. Hej, lady taky, ano. Lady je osprchovaná, ale není to na ní vůbec vidět. Hej, lady. No, kakadu mají trošku jiný peří. Zatímco arové, například arahyacintový Oscar, ten tu vodu nasákne do toho peří a vidíte, že to peří změní barvu, takže najednou není modrej, ale stane se z něj zelený papoušek. Což je docela taková rarita. Tady je Rio, taky pěkně zmáčený. A tady na mě je Robin, kakadu bílý. Na něm taky sprchování není moc vidět. Jeď. Harný, no jo, ještě seš mokrý, viď? A tady máme Charlieho, to je Charlie. Žako Charlie, na tom taky není moc vidět sprchování. Víte, že žaci velmi rychle uschnou. Eliška už je taky suchá. Za to Rio s Oskarem jsou jak zmoklý slepy. Lady, Robin, Angelo. No jo, Angelo už je taky suchý skoro. Oskare, nech ho. Sluší vám to, kluci. Lady, to je kráska. To je krasavice, ta lady. Počkej, já tam nevidím teďka, já koukám přes mobil, víš? Lady, krasavice, lady. Charlie. Žako Kongo Charlie. To je pěkný raubíř. Neustále někoho tady otravuje, pořád se s někým pere. Ale pořád ještě nemá na Robina. Robin to je ještě větší číslo. Kakadu bílý Robin to je ještě větší číslo než Žako Charlie. A to je co říct. No a Rio je věčně vyhazovaný od Aru. Občas ho tady prohání i kakadu bílý Robin, takže Rio se chodí skovávat k nám. Nech mi mobil, Rio, nech mi mobil. Charlie! Papoušci potřebují sprchu, aby měli dobrý peří, kvalitní, protože jakmile se nějakou dobu nesprchujou, tak je hodně znát, že to peří začne být slepený, začne mít takovou horší strukturu, začne se třepit. Takže sprchování je velmi důležitá součást péče o papouška. Charlie. I žakové potřebují sprchu, i když velmi hodně žaků tu sprchu úplně nemusí, takže možná, když máte doma žaka, tak můžete mít problém ho sprchovat. Přesto to nevzdávejte, že jako to potřebuje, takže pokud se nenechá sprchou osprchovat, tak ho vemte aspoň rozprašovačem, protože když se mu zvlhčí peří, tak to pro něj má velký význam. Hej, Charlie, no, teď o tom mluvím, ale. Teď o tom mluvím teďka, o tobě právě mluvím, víš? O Žakovi Charlie. Papoušci nám likvidují bydla. Už aby nebyl lockdown, viď? Rio. Charlie. Taky už se těšíš, až nebude lockdown a budou moc jezdit i lidi na zážitky. Dovezou nám taky bydla. No, je to všechno teďko těžší, kluci. Musíte si vystačit se mnou a s Vlaďkou.
Kluci mají pocit, že je to pořád stejný, protože furt vidí jenom mě a Vlaďku, moji ženu. Radši by si užívali s klienty, s lidmi, kteří chodí na zážitky z papoušky, protože to je větší zábava, můžou na ně přilítávat, baví se jejich reakcemi. Oskar se věší za záda třeba. Hej, Oskare. Dětek vypadá úplně jinak, hele. To je úplně jiný arahiacin, ty vidíš, je mokrý. Dvoubarevnej, načepířený. No jo. Tak přátelé, pokud byste nás chtěli někteří podpořit, budeme moc rádi, protože v současné době, kdy koronavirus všude řádí a většina lidí jsou zalezlí doma a nechodí nikam, natož na zážitky z papoušky, tak je to velmi těžké období pro nás i pro papoušky a každá koruna, která přijde na konto papoušků, které uvidíte i v popisku videa, tak nám moc pomůže. Ať už na zrní, na ovoce, na zeleninu, na potřeby. Potřebujeme poplatit ty veškeré náklady na služby, na energie, splátky, hypotéky, půjček. I to musíme platit v době pandemie. Nikdo nám to neodpustí, ani finančák nám neodpustí platit daně, platit sociální, zdravotní. Takže situace je opravdu velmi vážná, velmi náročná. Chápu, že i vy, mnozí, jste taky v takové podobné situaci a sami nemáte. Takže přeju i vám, aby vás někdo podpořil. A pokud vy, kteří se koukáte, máte ty možnosti a máte ty příjmy, tak budeme rádi, když nás tady s klukama, s Arnym, s Erikem, s Oskarem, s Charliem, s Eliškou, s Riem, s Robinem, který mi tady požírá kytku, zase ostura, jak se chvíli nehlídá, tak je to problém. Lady a s Angelem. Tak budeme rádi, když nám pošlete jakoukoliv částku na konto. Robin! To je chocholka, to je krasavec. Počkej. My jsme tě taky viděli, víš? No. Robin, kakadu bílý Robin, to je takový naše číst. Ajejej, Oskar, tady nesmí chybět. Počkej, Robine. O Robin pryč. Oskar nastupuje. To jsou křídla. To jsou barvy. Zelená a modrá. Nádra, to jsou křídla, šedá, šedý křídla, modrozelený tělo, černý zvák, sprcha byla, ano, byla sprcha. A papoušci už jsou usušení a nabrousíme zobáky. Sépiová kost je pro papoušky dobrým zdrojem vápníku, ale také dobrý prostředek na broušení zobáku. Přátelé, mějte se krásně, držím vám palce, ať všechno zvládnete v téhleté náročné koronavirové době. A pokud nás podpoříte dobrovolným finančním příspěvkem na konto papoušků, které je uvedené dole pod videem v popisku videa, tak budeme moc rádi.